Čau lidi, tady Kuba, vítejte u dalšího videa. Takže dneska to bude taková menší informačka. Mám teďka hodně věcí na práci ve škole, takže videa budou vycházet míň. Doufám, že vám to nebude vadit. Asi ne. Kluci z Kejbalu, ahoj. Vlastně nedávno vyšel ten Minecraft. Snažil jsem se taky o Battlefieldku. Ale teda Battlefieldko. No, Battlefield 4, vlastně. Jenže nevzalo mi to spodní a horní. No prostě okraje mi to nebralo. Takhle nahoře a dole. No, chápeš? Takže to musím udělat ještě jednou. Zase se zpoždil, pak jsem chtěl se stříhat tu Nitru. My byli na turnaji. Jenže jsem zjistil, že když to... No to je jedno, prostě mám s tím problémy. Takže to vyjde až nevím kdy, a hodně později. A bych tak ještě k tomu řekl. Teďka vlastně v sobotu budu mít, že jo, celodenní kemp, hokejbalový pak zápas, v neděli, v pondělí píšem, v 12. píšem, takže teďka bude hodně písemek. Takže nebudu mít tolik času na točení, tak bych byl rád, abyste to přijali jako v pořádku a nehejtovali mě za to. Tak jo, doufám, že jsem řekl všechno. Snad vám to nebude vadit. A u dalšího videa, tak asi zatím čau.